Ahoj děti, procházíme stranu nadepsanou 10, plný čtverec, pokračujeme druhým cvičením a vidím, že toto cvičení je, ano, o autobusech, jak jedou a lidé něco dělají na zastávkách, to zvládnete, že ano, tak je to krátké cvičení, tak prosím přerušte a za chvíli se znovu uslyšíme. Výborně. Tak, zadání přečteme. Počítej a napiš, tak jak jste počítali. Tady. tady v autobusu jede 10 cestujících a co se změnilo tady na té zastávce? No vidím, že tady ta babička, tenhle ten pán a tahle ta paní chybí tady v tom autobuse. Takže minus 3, protože vystoupili a tady pokračuje 10 minus 3, Sedm cestujících. Tak, a na další zastávce zase vystupovali. Nevidím tady, tady v tom okénku tohoto chlapce. A ještě mi tady schází tahle ta dívka. Takže minus dvě, sedm minus dvě rovná se, ano, mám to dobře. Pět, pro jistotu ještě jaké je tady řešení. 10 minus 3 rovná se 7 minus 2 rovná se 5. Tak a tohle by bylo krátké cvičení. Podíváme se ještě na interaktivní cvičení. Tak tady, aha, to je vlastně, jak se to událo. Takže nejdřív vystoupili ti tři cestující, 7, no a tam vystoupili dva, že jo? Ten kluk, aha, a s tou dívkou minus dva a tam jsme se dopočítali, že je v autobusu dále pět cestujících. Bez vás. První autobus, další autobus. Takže devět cestujících a čekám... Jo, to je sedm, minus sedm a vidím, že tam jsou už jenom dva cestující. Vystoupí všichni, že jo? No samozřejmě. Minus dva, No, a řidič je tam někde schovaný, protože jinak cestující nikde nejsou. Tak další. Tak 8 cestujících, kolik by tak mohlo vystoupit? Vystoupili 3, a vy už říkáte, že tam mám dát pětku. Tak zatypujte, kolik jich vystoupí. 4. Takže už víte, že 5 minus 4 rovná se 1 a jedna babička odjíždí autobusem na poslední zastávku. Tak, dál. Deset. Asi budou vystupovat. Já už tam dám mínus. Mínus čtyři. Rovná se. Ano, šest. A zatypujte, kolik jich vystoupí. Zase čtyři. Kdo říkal čtyři? Výborně. No a šest mínus čtyři rovná se. Dvě. Ještě tady je nějaký autobus. Ještě tenhle, ten, tak zkuste si typnout, kolik vystoupí. No pozor, to jich nějak hodí, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jasný, ona tamhle jedna holčička zbyla, tak jsem to se dalo poznat podle toho, kolik tam zůstalo a že by vystoupila také. Ha? Nevystoupil nikdo, takže minus nula a holčička pokračuje. V jízdě dál tak fajn, takže jsme si tady připomněli ještě autobusy, vystupovací autobusy, no a vy zvládáte příklady na odčítání do deseti.